Dobrý den. V dnešním videu si ukážeme, jak vytvořit v aplikaci Feed Image Editor i zajímavější a složitější obrázky, se kterými se jde třeba zapojit do zápolení o láhev kapitána Mergáda. Začneme klasicky založením nové šablony na úvodní straně aplikace a zvolíme výběr, pro který má obrázek platit. Stejně tak zvolíme i velikost výsledného obrázku. A teď už se dostáváme k samotné tvorbě. Pro dnešek zvolíme tematický obrázek Vánoční stromeček. Ten lze i ve feed image editoru vytvořit ze tří stejnobarevných troúhelníků. Pro zachování barevnosti se hodí si u prvního tvaru skopírovat kód vybrané barvy, abychom ho mohli použít i pro další troúhelníky. Každému z nich nastavíme patřičnou velikost a umístíme je tam, kam chceme. Ani v jednom případě nevyužijeme prostor pro text, ale pro tentokrát to nevadí. Ke stromečku připojíme také kmen, který vytvoříme pomocí obdélníku. Na správný vánoční stromeček patří také ozdoby. My si prozatím vystačíme s různobarevnými baňkami, tedy kolečky různé barvy. Pro ozvášnění můžeme do některých z nich přidat sněhovou vločku, skopírovanou z internetu. Stačí vložit do kolonky text. Pokud chceme na stromeček umístit vločku bez barevného pozadí, stačí ho v nastavení barvy naší baňky odebrat. Pro dnešek tedy máme hotovo a doufám, že video probudilo vaši fantazii a sami se teď pustíte do nových obrázků a tvarů ve Feed Image Editoru. Se svými výtvory se potom nezapomeňte pochlubit na fóru Mergáda, kde je vypsána odměna za nejpromakanější výtvor. Tedy směle do toho.